Krásné dopoledne. S Rostou Novákem, principálem cirku La Putica, jsme v kavárně, v naší krásné nově otevřené kavárně na Vinohradské třídě a zrovna jsme tady u objednávek. Co si dáte k pití, Rostě? Já bych si dal čaj, prosím, s medem a s citronem. Čaj s medem a s citronem, takže káva žádná, alkohol žádný, jak bývá občas u umělců po ránu zvykem. Teď si dávám úplnou očistu, takže nic z toho. Znamená to, že v 10. roce výročí La Putica přichází očista dobrovolná anebo nucená? Já jsem slyšela, že je tak trochu nucená. Trošku mi vynechalo zdraví a upozornilo mě, že po těch 10 letech je dobrý si tak jako všechno zrestartovat, takže se snažím zrestartovat nejenom tělo, ale i hlavu a začít trošku jinak a znovu. A když 10 let člověk uhání v rychlovlaku, který sám řídí a ještě tam obsluhuje různé jiné funkce nesmírnou rychlostí a najednou je v tom restartu, sedí v tiché krajině, vlak vedle stojí a vydechuje páru, tak jak mu je? Mně je teď vlastně skvěle, protože mám čas, já jsem teď sestoupil z jeviště na pár měsíců a mám čas právě o těch věcech přemýšlet úplně jinak, ale už s tu 10letou zkušeností, takže já si to, i když to někdy teď bolí fyzicky, tak si tohleto období užívám. ADHD osobnosti v sobě mají velký neklid. Když se tohle ozve, tak co děláte, když nic nemůžete? Já jsem se snažil to ADHD přetvořit na tvorbu. Takže tuhletu diagnózu od dětství jsem ventiloval primárně přes sport a od těch 18 let přes tu kreativní činnost. Takže já jakmile cítím, že ADHD přichází, tak beru do ruky tušku a papír a nebo jdu tvořit na jeviště. Rostě Novák je principál cirku La Putica. Dnes je hostem Radiožurnálu. Vysíláme pro vás z naší kavárny Vinohradská 12. Přijďte na kávu. Můžete se rovnou zeptat na to, co vás zajímá. Jestli to máte daleko, tak pište na adresu dotazy@rozhlas.cz. Hostem na Radiožurnálu je dnes Rostě Novák, principál cirku La Putica. Sedíme v naší krásné kavárně na Vinohradské 12. Rostě má čaj, já budu mít za chvíli taky nějaký. A já mám před sebou ještě něco tady na stolku. Pozdrav z rychlovlaku se to jmenuje. A je to dopis, který vám napsal člen vašeho rodinného sdružení, spolupracující Vít Novák, bratr, který vlastně měl nějaký pocit, že se musí k těm 10 letům vyjádřit a vyjádřil se tímhle směrem. Tak já bych s dovolením to vzala po částech a poprosím vás, Rostě, abyste to komentoval. Mm-hmm. Bratr píše, v lednu 2009 se připojuji k pohádkově vyhlížejícímu a tehdy ještě stojícímu vlaku, je to vlastně jen lokomotiva, jenomže má trochu jiného vlak vedoucího a nikdo z prvních cestujících netuší, že se objeví v mašině, která cíle vědomostí a rychlostí bude připomínat Emila Zátopka. Mm-hmm. Vlak vedoucí to jste asi vy, před těmi 10 lety. Asi jo. Je hezký, že tam i zmínil to Emil Zátopka, protože oba dva s bráchou jsme inspirovaní sportem. Takže tam s tím souvisí nějaká ta vytrvalost, zodpovědnost, cíle, vědomost. Jo, a je to tak, my jsme neplánovali, že po prvním představení budeme dál pokračovat. To vzniklo velmi spontánně. Dal jsem dohromady lidi, kteří by se nikdy nepotkali. Jo. Tam byly to první obsazení, to byly nejlepší současní dva tanečníci, Lenka Wagnerová a Pavel Mašek, jo, contemporary tanečníci. Muzikanti a herci Vojta Rykova, Prachař Honza Maxián. Loutkáři, muzikáloví tanečníci, sportovci a každý vlastně díky tomu, jak jsme byli široce rozkročeni, tak přitáhl úplně jiný publikum. Nikdy by se nešli diváci Nightworku podívat na novocirkusový představení, si myslím. Nikdy by se nešli diváci Lenky a Pavla podívat na Nightworky. Ale to byla ta síla té kampaně na tom začátku. A my jsme mysleli, uděláme představení a pak se zase všichni rozejdeme svýma cestami. A co jste si myslel, že budete dělat, až se rozejdete svýma cestama? Tak já v té době hrál v 7 pražských divadlech. Dokonce si pamatuju, a to zase souvisí s tím ADHD, tak jsem odehrál během jednoho měsíce 44 představení. Takže já jsem opravdu neměl záměr zakládat kampany, ale spíš jsem chtěl vyzkoušet, jestli vůbec tady v Čechách nový cirkus a novocirkusový představení můžeme vytvořit bez té historie toho vzdělávání. Ta historie cirkusového umění tady je velikánská. Pro mě Voskovec a Werich a
Ctibor Turba a i z dalších jmen, bratři Formaně. Tak můžete jít ještě do své rodiny konec konců. No jo. K dědovi Kopeckému a tak dále. Nic, pojďme dál. Já budu pokračovat v tom dopise vašeho bratra, který přirovnává Laputiku právem k vlaku a píše. Brzy se stroj stává oficiálním právním subjektem a pojmenovává se podle své úspěšné premiérové jízdy. Do kabiny přicházejí noví lidé a zavádějí se nové pořádky. Následuje vize připojit za lokomotivu první vagon. Co bylo prvním vagonem pro Laputiku? První představení po Laputice? Já si myslím, že ne, že to bylo doteď tři první představení byly takový stěžení a ukazující, co to vlastně ta Laputika je. Laputika jako představení up and down, kdy jsme vykročili úplně jiným směrem a pak první představení, který režíroval zahraniční režisér. A tohle je ten vagon. Já si myslím, že vagon bylo právě to, že jsme zjistili, že už to není jenom volnočasová aktivita, ale že bychom se chtěli zprofesionalizovat, vybočit taky trošku z těch všech zranění a chyb, které jsme na začátku dělali a dělat to vlastně jako mnohem profesionálnějíc a s nějakou vizí do budoucna a tou kontinuitou, takže my už po těch dvou letech jsme věděli, že chceme otevřít svoje divadlo a věděli jsme, že chceme pracovat se zahraničníma umělcema i režisérama. Věděli jsme, že chceme otevřít studio pro děti a vzdělávat vlastně tu novou generaci a to trvalo dalších x let, ale všechno to, co jsme si vždycky vysnili, tak jsme se toho buď dotkli, anebo jsme to opravdu zrealizovali. Up and down asi nejoceňovanější představení, co se týče i těch fyzických cen, které jste dostali, teď je v kinech navíc. Vlak se stal profesionálním Laputiky, pokračuji v dopise vašeho bratra, který píše, překračujeme doporučenou rychlost, nerespektujeme zaběhlé tradice, přicházejí první zastávky v nemocnicích. Tak to se vlastně dostává k tomu vagónu prvnímu, teda takhle to bylo, protože já jsem samozřejmě si myslel, že můžeme přeskočit nějaký vývojový fáze, což tím prvním projektem, jak se to dělalo spontánně, tak jsem měl pocit, že se vlastně jako podařilo, že místo toho, aby se člověk naučil líst, chodit, běhat, tak my jsme se naučili rovnou běhat. A s tím souvisely ty zranění, ty chyby, ale já jsem za to vděčný, že se tyhle ty věci staly, i když to hodně bolelo spoustu lidí, ale nám to dalo strašnou svobodu v tom, že jsme nebyli svázaní žádnýma pravidlama. Jo. To, co se na školách učí a vylézají z těch škol určitý prototypy těch jednotlivých cirkusových technik, disciplín, umělců, tak my vlastně ke všemu přistupovali úplně jinak, protože jsme neměli žádnou zkušenost, takže jsme si vytvářeli svůj vlastní styl. O panku v totálním, tedy Laputice, mluví Rosťa Novák, dnes je hostem Radiožurnálu. Vysíláme z kavárny Vinohradská 12, tak jestli máte čas, tak přijďte ještě na kávu a nebo se ptejte na dotazy zavináč rozhlas.cz. Mým hostem na Radiožurnálu je dnes Rosťa Novák, principál Laputiky. Vysíláme pro vás z kavárny Vinohradská 12, to znamená, že jsme opustili naše studio, sešli o tři patra. Teď tady sedíme a díváme se, jak kolem nás projíždí pražské tramvaje. A já se ještě vrátím zpátky k dopisu pozdravu z rychlovlaku, který vám vlastně adresoval váš vlastní bratr. Budu pokračovat dál v té historii Laputiky. Bratr píše, vlak vedoucí je poděs, v tom nejlepším slova smyslu. Někteří za ním začínají vlát a drží se zuby nechty. Jiní vystupují, i když jiní se zase připojují. Tempo je vražedné. Hmm. To už jsme zhruba v těch posledních letech, ne? To si nemyslím úplně. Aha. Jasně. Tohle to vždycky se dotkne. Já jsem to čet jednou. Ten dopis. Ten dopis. Ale to uvědomění si toho, že to takhle fakt je, tak pro mě je smutný, když někdo z té kampany odejde z jakýchkoliv důvodů, ať už z toho, že se cítí unavený, dostane lepší nabídku, vytvoří si něco svýho, tak beru je jako součást své rodiny. Ale to se stává, to jako každý, kdo v té kampany byl a je jedno, jestli jste super zkušený nebo začáteční, tak je nahraditelný a všichni to víme. Jako,
nahradili jsme se navzájem, přizývali jsme jiný hosty. Takže tohle třeba není ani tak jako bolestivý, protože to je prostě koloběh jako života toho uměleckého, lidi přichází, odchází. No ale pro vás to trošku bolestivé je, protože jste říkal, jsou to členové mojí rodiny. To jo, ale bolestivý je to uvědomění si to, že ty lidi vlajou a že vlastně to tempo někdy nastavím tak zběsile, že si myslím, že to je zvládnutelný pro všechny. Akorát, že já si to žiju sám v té hlavě, ten organismus tomu nějak nastavím, přizpůsobím, ale dělo se to a občas se to děje, že mi ta hlava jako ustřelí a z plánovaného jednoho projektu se v tom roce dělají 3 projekty, ale dělám to jako v tom nejlepším úmyslu, jo. Nechci nikoho ničit a ubližovat, chci jako tvořit, ale uvědomím si, že prostě ty síly nejsou bezedný a to třeba je zkušenost tohleto třeba 4 roky zpátky. Samozřejmě ten letošní rok je jako extrémně náročný díky těm 10letým oslavám, ale už se snažím mnohem víc plánovat dopředu a i myslet na nějaký odpočinek, nejenom svůj, ale odpočinek toho týmu. No. Bratr vypadá, že je racionální člověk, navíc nemá úplně stejnou diagnózu ADHD jako vy, takže on je ten, kdo občas zajde za tím strojvedoucím a řekne brzdi, nebo se nám utrhne poslední vagon. Teď zrovna jsme v takovém období, kdy včera jsem přišel za Vítkem a říkal jsem, hele, a nebylo to tak, že by přišel Vítek, ale přišel jsem, já říkám, brácha, je to dobrý nasadit tam těch 14 představení v kuse před tím, co budeme hrát v tu aréně. A řešili jsme to opravdu racionálně, takže já se i učím od svého bráchy a vidím a trápí mě, když ho vidím teď unavenýho, protože ta... nebo ty lidi z toho týmu, protože té práce je opravdu hodně. Takže my se musíme naučit myslet hodně dopředu, ale to je třeba na 4-5 let dopředu. Hmm. Jak obsluhujete Laputiku v Praze a v Berlíně? Protože já jsem pochopila, že vy jste letos odehráli několik měsíců v Berlíně, Memories of Fools. Berlín jste položili na lopatky, vypadá to. Proč jsme to nikdy neviděli, tohle představení? Tak tohle je úplná novinka. My jsme v Berlíně už hráli 2x. Před 3 lety to bylo představení Roots a vždycky jsme vytvářeli úplně nový představení pro berlínský prostor Chameleon. To je kabaretní prostor z počátku 20. století. A specifický to je v tom, což tady v Čechách taky neúplně funguje, že se hraje blokově v řadě 180 show. Takže ty umělci, co tam nastoupí, tak hrajou 180 představení v řadě v sobotu 2x, v pondělí mají volno. A my jsme to první představení Roots po tom účinkování v Berlíně přivezli sem do Prahy a celý divadlo jsme předělali, ten industriální syrový prostor na kabaretní prostor, kde se zanášela večeře, lidi seděli u stolečku. Mělo to nádhernou atmosféru a tohleto představení Memories of Fools tak se dostane k nám na Jatka 78 v březnu roku 2020. Rosťa Novák je dnes hostem Radiožurnálu. Vysíláme pro vás z kavárny na Vinohradské 12. Rosťa Novák je principál cirku Laputika, dnes se mnou sedí v kavárně na Vinohradské 12 a začali jsme vlastně dopisem, který vám napsal k 10 letům Putiky váš bratr Vít Novák. Líbí se mi tady ta poslední věta, nebo poslední 2 věty, že prochází tím vlakem, až se dostane k tomu vlakvedoucímu. Blondětý hyperaktivní vlakvedoucí sedí se šibalským úsměvem, jmenuje se Rosťa Novák a je to můj brácha, tak mu prosím věříte, že ho zdravím a že mu ze srdce a s láskou děkuju za jízdenku do osudového vlaku. Jen se ho prosím neptejte, jestli dokáže s tím vlakem i létat. Vím přesně, co by na to řekl. A já bych chtěl mít dneska jeden den volno a strávit ho se svou ženou, píše brácha. Letí to, ta souprava? Šlo by to? Vzneslo by se to? Je těžký teď to poslouchat. Teď je to... Před pár lety bych asi řekl jasně, poletíme. A teď říkám, je super jet tím vlakem a jet s těma lidma, který v tom vlaku jsou. S těma lidma chcete také oslavit 10 let Laputiky, což bude O2 Arena, ten nový prostor v dubnu 2020. Co tam uvidím? Můžu se těšit na nějaké mega představení ve stylu Cirque du Soleil? Uvidím Novákovou poetiku spíš, poetiku Laputiky?
Je to samozřejmě, takhle fungujeme od začátku, a to je, že každý projekt je výzvou nejenom pro mě, ale i pro ty účinkující. A tady jsem přinesl koncept představení, který by měl sledovat historii cirkusového umění od roku 1923, kdy se narodil můj děda, až po rok 2020 a i nějaký pohled do budoucna. Bude tam účinkovat 40 účinkujících a co je fantastický, tak to nerežíruju sám. A režíruje to se mnou vlastně dohromady nás 5 režisérů a jsou to ikonický jména současné novocirkusové scény, kteří začínali s tímhle žánrem před 20-25 lety ve Finsku, ve Švédsku, ve Francii a v Americe. Takže je to Daniel Gulko, Tilde Bierfels, Maxim Komaro a Ethan Law. Připravujeme věci i cirkusové disciplíny a techniky, které jsme zase nikdy nedělali. Máme jeviště, které bude mít dílku 40 metrů a je to cesta právě. Lidi budou sedět dokola celého toho jeviště. Pracujeme na tom už přes rok. První zkoušení začíná teď na konci listopadu. Dejte mi do hlavy jeden obraz. Popište jeden obraz toho představení, ať mám chuť na to představení jít. Chci si něco představit. Tak já to vnímám tak, že na levé straně z mýho pohledu jako režiséra tak je ohromná 4-metrová hlava loutky, marionety dřevěný. A ta hlava se rozpohybuje, doletí nad půlku jeviště a z té loutky vyleze malej kluk, 10letej, který drží v ruce plakát. Ten nalepí, musí běžet hrozně rychle, aby přeběhl těch dalších 25 metrů, nalepí ho na stěnu. A z jednoho portálu přijíždí kůň živej, který táhne malička tou maringotku a v té maringotce sedí můj mám a moje máma s mým tátou. Zavřou tu maringotku, tam mají kafe a z falešního dna vyleze všech těch 40 umělců a provazochodec vlastně otevře celý to představení, což bude kluk z Montrealu, který přejde na provaze vlastně celý to 40-metrový pódium. Rostě Novák je dnes hostem Radiožurnálu. Rostě Novák, principál cirku Laputika, si nalévá čaj v Radiokafé na Vinohradské 12. Bavíme se o 10 letech Laputiky. Jsem ráda za ten obraz, který uvidí lidé v O2 aréně v Dubnu. Ale kde je děda? Kde tam je? Je tam někde přítomen? Objeví se tam? Je tam dobrým duchem, který to zastřešuje? Proto jsem i trošku změnil to datum, protože původně jsem říkal, že to budu dělat od roku 2020 zpátky 100 let. Ale dal jsem tam ten rok 1923, kdy se ten děda narodil. Určitě bych chtěl používat nějaký autentický videomateriály, kdy ještě děda jako malinkatej kluk běžel za maringotkou taženou koněma. Tak to bych tam chtěl ukázat a pak samozřejmě půjdeme dál a zase děda tam bude jako na obraze, ale i ta loutka, ta hlava té loutky velikánská, tak ta tam je z tohohle toho důvodu, že to začínalo někde na ulici mezi těma kočovnýma loutkářema, jokulátorama a pak tam jsou ty další generace, děda byl 6., pak tam je máma 7., já 8. a bude tam samozřejmě někdo z našich potomků, ta 9. No. Mimochodem, vím, že potomci dva se včlenili velmi úspěšně do představení. Ještě to pořád trvá? No teď to je tak, že Matyáš, ten 14-letý, ten prostřední, tak ten... To je skoka na trampolíně. Ten je v české reprezentaci ve skocích na trampolíně, ten odjíždí teď v prosinci na mistrovství světa do Tokia, do Japonska. Takže ten si myslím, že to má nastavený teď. Ten sní o olympijských hrách, takže buď Paříž nebo Los Angeles. A Šimon, ten sní o tom být s náma na jevišti. Takže ten dělá breakdance, tomu je 10, taky skáče na trampolíně, no a ten bude v cestách určitě, to je jeho sen. Řekněte mi, protože vy jste v nějakém rozhovoru řekl, chtěl bych zažít všechno to, o čem mi vyprávěl děda. Nejsilnější vzpomínka? No tak jedna třeba je, děda říkal, když byl malej a byli v maringotce a v té maringotce žili, tam jich bylo dokonce i 5 sourozenců, rodiče a navštěvovali se navzájem ty světský cirkusáci, loutkáři. A že večer přišli k nějakému, teď nevím, jestli to byl právě kouzelník a měl tam palandu a řekli dědovi, ať se vleze nahoru na palandu a poslouchá to, o čem se tam baví. No on si vlez nahoru na tu palandu
a zjistil, tady je hrozný teplo prostě, proč je ta peřina jako horká. No a zved tu peřinu a tam byla stočená ohromná anakonda. Jo. A ráno, když se prostě probudili v zimě, tak museli odsunout všechen nábytek a odsekat sekáčkem nebo sekírkou led, který byl namražený vlastně na těch plánkách po stranách. Žít prostě v 7 lidech v jedné malé maringotce, i tohle se přenáší z generace na generaci, to je nějaký smysl pro pořádek. Mně to teda absolutně minulo, já tomu úplně opačně, ale má to brácha, má to strejda, má to máma, no to je nějaký opravdu smysl pro to žít v něčem, co má nějaký systém, protože jinak v té maringotce by si nepřežil, že jo, v 7 lidech. Pro mě ta maringotka je spíš pospolitost. No určitě, ta rodina, to je jako téma velký, jak těle těch kočovných umělců, protože jsou na sobě závislí a předávají si to. My jsme si to sice nepředávali záměrně, ono si nás to tak našlo, já jsem fakt to dělat nechtěl, já to nenáviděl, protože to dělali všichni a já se svou povahou jsem jako nechtěl pokračovat. A teď jsem ale, jestli můžu, jsem zjistil, proč jsem vlastně nechtěl, proč jsem tak ostentativně do svých 18 let dával najevo, že to dělat nebudu. A bylo to úplně jednoduchý, zjistil jsem to až minulý rok, že to byl jako obyčejný strach z toho, že já nedokážu pokračovat v té tradici na takový úrovni, jako to dělal děda nebo rodiče. Že to byla jenom obava z toho nesebevědomí, protože už za sebou máš od roku 1775 prostě x generací, který to dělali na nějaký vysoký úrovni. A ty zjistíš, jako všichni to ode mě čekají, ale čekají, že to bude dělat minimálně tak dobře, jako to dělala ta generace přede mnou. A ještě mě budou porovnávat. A ještě se bojíte? Teď už ne. Já jsem si to... Tohle jsem si snad nějak vybojoval, to, že tu tradici respektuju, ctím, ale dělám to po svým. Rosťa Novák je dneska hostem Radiožurnálu, vysíláme pro vás z Radiokafé Vinohradská 12. Posloucháte Radiožurnál, dneska sedíme v kavárně s Rosťou Novákem z Laputiky, v kavárně na Vinohradské 12. Okolo nás proudí život, v kavárně spousta milých a usměvavých lidí a dostáváme se k poslední kapitole. Vy jste zmínil, že váš Matyáš je sportovec, kromě toho, že odehrál představení Laputiky, tak sní o olympijských hrách. Může mít lepší průpravu na profesionální sport než cirkus? Já mám totiž pocit, že vy na rozdíl těch profesionálních sportovců musíte v úvozovkách takzvaně jet pořád. Že no, si nemůžete dovolit moc regenerací ani jiných věcí. Tak je to, já jsem do toho projektu už od začátku přizval spoustu sportovců a pro ně je to samozřejmě třeba skoky na trampolíně, ta závodní sestava má okolo 17-19 vteřin. To na divadle absolutně nestačí to a ani tu scénu nezačnete. A když trampolínistovi, který přichází ze sportu, řeknete, že potřebujete, aby ta scéna na trampolíně měla 7-8 minut, tak si to vůbec nedokáže představit. Pro mě ale sport a divadlo jsou vlastně strašně podobné věci a to mě inspiruje i pro nový projekt, který bych chtěl dělat příští rok. Doufejme, že neposlouchá váš bratr teď. Ne, to o tomhle, Vítku, zacpěte si uši. O tomhle projektu právě ví, protože ho dokonce přines Vítek. Aha. Takhle jako my v tomhle tom se dobře doplňujeme. Tenhle ten nápad přines Vítek i dokonce s nějakýma vizualizacemi, jak by mohla vypadat scéna. A on miluje sport, já taky. Já v tom vidím jako krásu, ale vidím tam i spoustu věcí, se kterými se mi blbě stotožňuje a to, že ten základ toho sportu se často vytrácí a už tam hrajou roli hodně peníze, značka a to se ale bohužel děje i v tom umění, kdy a jak ta značka je důležitá a je někdy mnohem důležitější, než je ten obsah, ať už to jsou teď herci, kteří sledují prostě kolik mají sledujících na sociálních sítích a to je měřítko pro některý, který je obsazují do představeních nebo do filmových projektů. Omlouvám se, chcete mi říci, že když budu mít třeba 30 000 sledujících na svém Facebooku, takže to budu mít snazší, i když jsem horší herečka než moje kolegyně, která ho nemá? No u nás ne, zrovna.
nebo my to ještě neděláme tak, ale teď, když jsem pracoval na projektu s Martinem Kukučkou a s Lukášem Trpišovským, tak jsme se o tom letom bavili, jakou sílu vlastně ty sociální sítě mají. A byl nějaký případ, teď nevím, jestli to bylo právě v Londýně muzikál, kde se vybírali herci, prošli všema těma kolama to audition a na konci byly dva nebo dvě herečky a rozhodovalo pouze to, kolik mají sledujících na Instagramu. Nerozhodovala ta kvalita, možná byly stejně tak dobrý, ale jediný to měřítko, ale toho rozhodnutí pro jednu nebo pro druhou, tak byl ten Instagram. No. To je to smutný, ale takhle takovou sílu to prostě občas má. No. A vy jste taky měli konkurs do Laputiky, dívali jste se na to? Na Instagram jsem nesledoval a to bylo nádherný. Ten konkurs byl pro mě naprosto fascinující. A to je teda zrovna případ něčeho, co myslím si, když brácha nebo kdokoliv z té produkce jako slyšel poprvé, nebo teď to slyší třeba právě z tohohle vysílání, takže se jenom otřepou, protože ten konkurs byl pro mě tak silným zážitkem. Těch lidí se přihlásilo skoro 500, já jsem vybral 100 a těch jsem pozval do Prahy, 50 zahraničních, 50 českých, různých generací. A bylo to tak fantastický, to, co se dělo na tom jevišti, že jsem říkal, já si nedokážu vás vybrat jako jenom 5. Tak já udělám představení pro vás prosto, pro všech. Takže jsem vymyslel projekt, který se jmenuje 100 Cirque Revolution s malým R a s velkým E. Je to vlastně o evoluci toho cirkusového umění a že to začne v prázdném prostoru s velmi symbolickým objektem, což je nějaký kruhový objekt, ať už kruh, obruč, anebo koule. A postupně vlastně tam těch 100 lidí se odprezentuje během 100 minut, 100 příběhů, 100 účinkujících. Mělo by to být velmi jako provokativní a zase to, pokud se to podaří zrealizovat, tak by to měl realizovat silný festival tady v Čechách nebo v zahraničí. Ale pro mě to je, zdravím kolegu herce. Mávají nám z kavárny a to je dobře. Takže tohle je třeba věc, která nebyla naplánovaná. A já jsem ale tím konkurzem byl tak inspirovaný. A teď jedu zpátky do divadla, zdravím všechny do divadla. Už jede. Poslouchá. Za chvíli jsem doma. A jdu právě pracovat na tom finálním výběru pro ty jednotlivý projekty až do roku 2024. Líbilo se mi to, co jste řekl, za chvíli jsem doma, protože to vyjadřuje to, co asi máte v srdci. A zároveň mám pocit, že vlak cirku Laputika se zdaleka nezastavil, tak jak jste naznačoval na začátku, že pomalučku brzdíte a tak. Rostě Novák byl hostem Radiožurnálu tady v Radiokafé Vinohradská 12. Rostě, děkuju moc, doufám, že káva chutnala, tedy čaj chutnal a ať se vám daří. Já děkuju moc za pozvání, hezký den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, hezký celý víkend, ať se daří i vám.